věcí, ke kterým došlo v uplynulém roce. Plný očekávání jsem ti asi před měsícem napsal dopis, ve kterém jsem tě prosil o horské kolo, elektrický vláček, kolečkové brusle a fotbalový dres. Rád bych zdůraznil, že jsem si ničil svůj mozek důkladným studiem po celý rok. Nejenže jsem byl nejlepším ve třídě, dokonce jsem dosáhl nejlepšího hodnocení na celé škole. Nelžu ti, opravdu nikdo v mém okolí se nechoval lépe než já k mým rodičům, k bráchovi, ke kamarádům ani ke svým sousedům. Prostě neexistuje v uplynulém roce absolutně nic, čím bych se prohřešil vůči lidskosti, vzdělání či jen slušným mravům. Takže mi sakra vysvětli, jak je možné, že jsi mi pod stromkem nechal hloupé jojo, stupidní píšťalku a pár ponožek. Jak si to vůbec představuješ, ty tlustý skurvisine, že jsem byl za čuráka celý ten zasraný rok a ty mi nakonec přihodíš pod stromek takové pičoviny? A abys mě teda pořádně nasral, dal si tomu malému buzerantovi naproti z baráku tolik hraček, že ani nemohl šmatlat po pokoji. Laskavě tě tedy prosím, příště se už ani nepokoušej strkat ten svůj zasraný zadek do našich dveří. Skopal bych tě ze schodu, ty zmrde! Rozmátil bych ti šutrama lebku a táhl bys domů pěšky. Tak já teď musím chodit pěšky já, když si mi neposlal to skurvené kolo. Seru na tebe, Ježíšku. Příštím roce teprve poznáš, jaké to je, když se...